Ticho. Měl bys si dát větší to echo. Když to tak na dvojku, nebo na tři. Ne, zkuš to. To je dobrý, to máš odměný. Až dáš to, tak teďka to tam šlo slyšet úplně jinak, bo. Už na mě ponožku, vole. Jan Peli. Oh, come on. Kam to horno, vole. To bylo samý firmě ponožky, vole. No. Blomající Karel, Karle, koupíš se na mě. Blomající Karel. No, nový... Nový indigý foťák.